Pivovar Litovel je jeden z mála českých pivovarů, který při vaření piva zachoval klasickou cestu. Pivo zde vaříme pouze z nejlepších surovin a jeho technologický proces kontrolujeme od začátku až do konce. Nejdůležitější však je, že zachováme klasické technologické postupy. Jak v následujícím dokumentu uvidíte, pivovar Litovel je skutečná klasika. Technologie, kterou používáme, je léty prověřená, proto je litovelské pivo oblíbené nejen u nás, v naší pivem proslavené zemi, ale také daleko za hranicemi našeho státu. První zmínka o vaření piva v Litovli pochází z roku 1291. Největší zásluhu na vzniku současného pivovaru měl říšský a zemský poslanec za Moravu Josef Svozil. Litovelský pivovar byl slavnostně otevřen dne 12. listopadu 1893 jako ryze český vlastenecký rolnický akciový pivovar se sladovnou v Litovli. Kvalitu piva Litovel vyznával kupříkladu i známý silák a zápasník Gustav Frištenský. Ale nejlépe bude, když se na celý výrobní klasický technologický proces půjdeme podívat přímo do litovelského pivovaru. Prvotřídní moravský sladovnický ječmen se vytřídí, namočí a natáhne se na humna, kde naklíčí. Po 6 dnech se ječmen suší takzvaným havozděním. Tím se zrno konzervuje a poté 6 týdnů leží. Výsledkem tohoto dlouhého procesu je slad, základní surovina k vaření piva. Proces vaření probíhá přímo v srdci litovelského pivovaru, ve varně. U výroby piva se člověk stále učí. Odleželý slad se rozdrtí a rozmíchá s teplou vodou ve vystírací kádi. Dochází ke štěpení bílkovin. Další proces se nazývá rmutování. To probíhá ve rmutovacím kotli. Rmutováním převedeme ze zrna do roztoku důležité extraktivní látky. Ve rmutovacím kotli se štěpí škrob a vzniká maltóza. Na řadě je scezování. Při výrobě piva je nejdůležitější lidský faktor. Každá várka se totiž chová trochu jinak a my na každou musíme jinak reagovat. Ve scezovací kádi se z roztoku odstraní nerozpustné částice. Celý proces trvá asi 3 hodiny. Výsledkem je sladina. Vařič zde ještě zkontroluje barvu a vůni. Voňavá, zlatavě zbarvená sladina stéká do nádoby zvané mladinová pánev, kde se povaří s chmelem. Pivo se vaří na stupňovitost. Když desítka, tak je to desítka od začátku. Když vaříme dvanáctku, musí to být od začátku dvanáctka. V průběhu chmelovaru se hořké chmelové látky převádí do sladiny. Pivovar Litovel používá nejlepší český chmel. Mladinu je teď třeba schladit. Před samotným chlazením se ale ještě zde v takzvané vířivé kádi odstraní hrubé kaly. Pak se mladina schladí přes deskový chladič na 6 až 7 stupňů Celsia na takzvanou zákvasnou teplotu. Spilka, to je žargon, znamená hlavní kvasírnu. V nerezových kádích se do přitékající mladiny dávkují pivní kvasinky. Ty při nižších teplotách a při takzvaném spodním kvašení mění cukr na CO2, alkohol a teplo. Kvašení probíhá 6 až 10 dnů. V ležáckém sklepě pivo dozrává, ale hlavně se zde formuje jeho chuť a kvalita. Vše se děje v uzavřených tancích při teplotě 1 až 2 stupně Celsia. Litovelská desítka zraje přibližně 20, jedenáctka 35 a dvanáctka plných 50 dní.
Zralé pivo je pak naraženo a odtéká přes směšovače k filtraci. Čiré pivo se pak čerpá do přetlačných tanků, odkud si jej odebírá sudová nebo lahvová stáčírna. Pak již následuje cesta k vám, znalcům dobrého piva. Někdo říká, že nejdůležitější pro pivo je voda. Jiný zase tvrdí, že nejdůležitější je slad. Já jsem však přesvědčen o tom, že nejdůležitější jsou lidé kolem piva. A vás všechny chci pozdravit tradičním pivovarským pozdravem Dej Bůh štěstí.